Uberte, uberte, trochu zapatrite v paměti. Aha. Vzpomínám si na jednoho mladíka, co dělal potíže. Fajn, hledejte dál. Už to mám. Opravdu, došlo tam k hádce. Snažte se víc, co bylo dál? Nějaký kluk se mi pokoušel něco říct, ale byl tam takovej hluk, že jsem vůbec nerozuměl, co říká. Říkal vám... Jsem prefektův syn! Aha. To mi uniklo. Jemu ne. Jeho otec je pryč. Jděte se mu omluvit, než se vrátí. A co mu řeknu? Řekněte mu, že jste si ho spletl s jedním lupičem. Mám tam toho transvestiáka. Uberte. A kde toho mladíka najdu? Kde myslíte? Yeah. Aha. Check it out. Yeah, tell me. Like the USB. Oh yeah, can you test it for me? What's like this USB? Codes was a little messy. I don't know. USB. Something like it or so. Got
ty lidi okolo. Jsem rád, že jsi k nám na pár dní přijel. Příště přijedeš ty. Ale musí tam být taky zábava. Na? Co to je? To je wasabi. Zdálo se, že ti to chutná. Můžeš si to mazat ráno na chleba? Jseš hodnej, mamo, díky. Budeš se o ní dobře starat? Spolehni se na mě. Proč, když jsem právě našla otce, musím zas brečet, že odjíždí? Před dvěma dny si mě chtěla zabít a teď brečíš. Puberťačky už jsou takový. Pořád měněj názory a brečej pro nic za nic. Na, mám pro tebe malý dárek. Promiň, ale neměl jsem moc čas nakupovat. Je od tvý matky, měl jsem ho 20 let, teď bude patřit tobě.